V domově pro seniory v Žadci slavili narozeniny jedné z klientek. To byla paní Marie Fousová, která oslavila úctihodných 102 let. Tak paní Fousová, teď se blíží jedna velká oslava. Prosím vás, řekněte, kolik že vám to vlastně je let? Já nevím. Tak hádejte. Tak já bych si tipnul 69. To tak, to bych brala. Tento den si nenechala ujít ani řada pozvaných hostů, a to jak několik zástupců města Žatec v čele se starostkou Zdeňkou Hamouzovou a matrikářkami, tak ale především zaměstnanci domova pro seniory v Žatci. Ale ještě se nikam nechystejte, buďte tady s námi, teď my se na to vždycky těšíme, podívejte se na to s tobou. A radujte se ze života jako do teďka. Jasně, jo? Tak budeme zase v televizi. Hodně zdraví. Tak dneska je velká sláva, protože naše obyvatelka, paní Marie Fousová, slaví, ona už oslavila, ona už její týden vlastně 102 let. A musím o paní Fousové říct, že asi bychom všem přáli takovou vitalitu, takovej šmarnc a takovej vtip ve 102 letech. Tak paní Fousová, teď je taková moderní věc, jmenuje se to selfie. Víte, co je to selfie? Nevím. Nevíte, tak já vám to ukážu, jdeme na to. Tak teď se do toho koukáme, paní Fousová, a teď můžeme všichni zamávat do kamery. Zkuste zamávat do té kamery. Co by to bylo ale také za oslavu bez narození nového dortu a pamětního zápisu do kroniky města Žatec? Vám podepíšu, ale podepíšete, jste nevím. Pojďme zazpomínat, kolik jste měla dětí a třeba kolik vnoučat? No tak vnoučata, co jsem měla, ty jsou, a v děti bylo 7, ty jsou už všechny mrtví. I manžel. Jen jsem tady ostala já. No a následující záběry, kterými tuto reportáž zakončíme, nepotřebují žádný komentář. Možná, že jo, možná, že ne, možná, že se zase jdeme. Na zdraví. Dobrá paráda.